Moje jméno je Honza Zbranek a studuju na Vysoké škole obchodní v Praze a studuju management leteckých podniků. Ale poslední dobou se věnuju hlavně stavění cest na světové poháry a organizaci těch závodů, takže do té školy chodím jenom opravdu, když vážně musím. Hele a... Pro mě Honza Zbranek je hodně dobrý stavěč, má hodně zkušenost. Jako on je bouldrista. Ne, a staví bouldrový kroky, ale na laně. A to skoro nikdo neumíme, bych řekl. A je spadně. Je 2:30 ráno, začali jsme včera ráno v 6 hodin a celý den jsme stavili, vyráběli struktury a teď si jdeme asi na 3 hodiny lehnout a začneme znova. Tady v téhle jsou dvě a tady... Závody tady u nás se liší oproti světovému poháru v tom, že tady je od 16-letých kluků, kteří sbírají zkušenosti na svých prvních závodech, až po Adama Ondru, který je mistr světa v lezení, takže na stejně dlouhé stěně, nebo i na o trošičku menší stěně, než je na světovém poháru, musíme rozřadit nejlepšího lezce na světě a třeba i toho začátečníka. Pokaždý, když jsem lezl jeho cesty, tak byly nádherný. U všech jeho cest je potřeba u toho přemýšlet, protože každá jeho cesta má nějakou záludu, kterou musím vyřešit a ne vždy se mi to povede. Takže u toho se mi to líbí, že staví takový bouldrový cesty. Každá cesta od Honzy je jiná, ale v čem si myslím, že je dobré, že dokáže odhadnout prostě tu obtížnost, že mu to tak nějak vyjde. Po případě je to třeba možná těžší, než by to mohlo být, ale v tom já třeba úplně až tak problém na světovém poháru nevidím. Hlavní je, že se ti lidi rozřadí a to si myslím, že se mu daří. Takže Honze, jaký jsou Honzovy cesty? Jsou strašně hezký, protože mám v nich pocit, že nelezu žádnou blbost. Že ten pohyb mě dává smysl, že ten pohyb je strašně hezký, nikde to jako nedře, když to tak řeknu. Není to postavený jako ruka, noha a zároveň dává mě tam právě prostor pro to, abych se nějak jako vymyslela ten pohyb, no, nějaký problém vyřešila. Já jsem takový škodolobý jako lezec a hlavně jako stavěč, takže já vždycky doufám, že si všichni zalezou, že všichni zabojujou a ty nejlepší spadnou těsně pod vrcholem, aby i ti nejlepší lezli na maximum, aby neřekli potom, je to bylo lehký, já jsem se mi jezdil zbytečně, ale aby opravdu ukázali to, co v nich je.